Povodně, které od konce března sužují celou republiku, zasáhly také náš region. V Uherčicích na Svratce byl 28. března vyhlášen třetí stupeň povodňové aktivity. Hladina řeky se zvedla takřka o 2 metry a stále stoupala. Situace byla napjatá a vedoucí krizového řízení Jiří Teplý společně se starostou obce Marcelem Slezákem zřídili krizový štáb. Stopeče jsou obec s rozšířenou přenesenou působností a mezi mnoha úkoly takové obce je i mít krizový štáb v různých případech, kdy se může stát nějaká živelná pohroma a zrovna dneska jsme svědky teda té vodní živelné pohromy, která to snad v životě jsem neviděl v tomto okolí, občané místní, když se vám mluvím, říkají, to neviděli taky. V pohotovosti byli hasiči a pytlovat písek pomáhali i dobrovolníci z obce. Dobrovolně pomáháme, no. A jak dlouho? Dlouho už. Každý den, každou noc? Jak? No, podle potřeby. Nejvíce ohrožená byla část obce zvaná Trávníky, kde se nachází asi 25 domů. Pro nejhorší případ byla připravena i evakuace obyvatel do místní školy. Pane starosto, jak berou současnou napjatou situaci občané Uherčic? No, protože jsou na tyhle ty situace poměrně zvyklí, při každé zvýšené vodě vlastně s tím počítají, že tam dojde i k ohrožení jejich nemovitostí, takže poměrně v klidu. Čeho se nejvíce obáváte? No, samozřejmě dešťu, no, aby to nepokračovalo, protože je to už hodně podmáčený a sklepy se pomalu zaplavují, vlastně, takže vody, dešťu. Už jste dělali nějaký zásah do nějakého domu, kde byla voda? Jenom do jednoho domu, to je ten první, hned první z kraje, takže tam byly sklepy vyplaveny, takže včera hasiči čerpali sklep. Bydlíme tam na samotě u lesa a prostě z lesa se nám dostala voda až teda k baráku, že se nemůžeme dostat dom, prostě odpojili jsme všechno, jako plyn a to, takže tam nemůžeme být a tak jsme utřeli teď ve starovičkách, teď jsme přijeli pro nějaké věci. No, domeček máme jako trochu na kopečku, ale kolem toho je tak po kolina vody. Několikadenní déšť a stále více vody přitékající z brněnské přehrady přinesly Uherčickým první bezesnou noc. Přišla ze středy na čtvrtek. V obci se voda v korytě řeky naštěstí udržela, ale z hektarů polí okolo se staly doslova vodní nádrže. Silnice do Vranovic a Velkých Němčic byla zaplavena a musela být uzavřena. Kvůli neustávajícímu přítoku rozvodněné řeky z polí a lesů začala voda nastupovat i do obce. A tak v pátek krizový štáb rozhodl postavit vodě hráz přímo na křižovatce. Padlo na ní 1000 pytlů s pískem. Duha, která se na chvíli objevila nad rozvodněnou Svratkou, přinesla Uherčickým naději. Měříme si tady na té naší skvělé zkušební měrce schválené Evropskou unii. Si měříme, jak klesá hladina vody tady v této části jezera. No. Klesá? Klesá. Začali jsme tady na tolika a už jsme na tolika. A v časovém termínu? Časový termín, začali jsme stavět tu hráz, bylo asi 11 hodin. 11 hodin jsme začali předpoledne stavět tu hráz a kleslo to tady tato strana. Ta druhá strana je pořád stejná, ale tam nám ta voda tak nevadí, jak tady na této straně. Prima, takže to je díky těm pytlům, těm hrázím? Samozřejmě díky těm pytlům, protože ten převod vody jsme vlastně, ten tok vody jsme nasměrovali na druhou stranu. V jakých časových intervalech pracuje krizový štáb? Krizový štáb pracuje nepřetržitě už 3,5 dne. I v noci? I v noci. Spíte někdy? Střídáme se, jsou to spánky zhruba půl až hodinové. Jaké jsou prognózy, předpovědi, kolik dní bude ještě tady tato situace trvat? Máte nějaké odhady? Podle předpovědí by mělo docházet ke srážkám zhruba ještě 2-3 dny, to znamená do konce týdne. Pak by to měla voda začít klesat a snad se to zlepší. Díky hrázi voda do Uherčic už nemohla a ta stávající se vsákla do pole. Jen u Hájenky zůstala kvůli sníženému terénu. Pomohli jí odtud hasiči s čerpadly. V úterý 4. dubna začala voda ustupovat, ale deštivá předpověď počasí a množství tajícího sněhu na horách místním občanům nedovoluje povolit v dělosti. Musím říct, že jsem strašně spokojen s tím, že Hustopeče se o to postarali dík panu Robertu Novákovi a dík panu Hanzlíčkovi, vedoucímu životního prostředí, odboru životního prostředí. Řekl bych vzorně, že služby, které vykonávají pro obec Uherčice a občany, pro obec Velké Němčice a její občany i částečně pro obec Pouzdraví, což jsou tři ohrožené obce našeho regionu,
takže znalosti těchto pánů a organizační schopnosti vlastně znamenají, že se tu doposud nestalo nic vážného, že všichni byli včas varováni, co se jenom navozilo pytlu a všeho a čemu zabránilo, tak já si myslím, že to nemá vůbec, to nesnese žádnou kritiku a já bych jim strašně rád poděkoval. Nepřímo se Hustopečí dotkla i rozvodněná Jihlava. Pod vodou se ocitla turistická ubytovna Domu dětí Pavučina. Jihlava se rozvodnila nevídaně, tolik vody nepamatuju, když se tady každý jaro objevuje zvýšená hladina vody. Zničilo to most, no nezničilo, bylo potřeba ho odstranit, aby se nepostavil do cesty uvolněným kládám a nevytvořil tak umělou bariéru. Voda nám zaplavila, předpokládám, protože jsem se tam zatím ještě nedostal, čističku odpadních vod a co je nejhorší, zřejmě asi znehodnotila vodu ve studni. Příjezdovou lávku k ubytovně odřízli hasiči. Hromadili se na ní kmeny a náplavy, které bránily dalšímu odtoku vody. Chudáci na druhé straně, ty se tam nějak nedostanou. Nebo dostanou, dá se vypalit, to se přes skály. První turisté ze školních výletů by měli na ubytovnu přijít již v druhé polovině dubna, ale nikdo netuší, kdy voda zcela opadne a záplavy pominou. Teprve potom může dojít totiž k nápravám škod. Dekontaminace studny s pitnou vodou a příjezdová lávka bude tím největším oříškem.